Člověk má dělat věci, kterým věří a které jsou správné. Petr Fiala. Ahoj, já jsem Nikča a vítám vás u podcastu Životopis, kde se budeme povídat o zajímavých životních příbězích významných osobností, a to jak z historie, tak ze současnosti a jak ze zahraničí, tak i z Česka. Dneska se podíváme na Petra Fialu. Byť jsem se po dílu s Volodymyrem Zelenským rozhodla, že politiky už dělat nechci nebo nebudu, tak jsem narazila na článek o našem premiérovi a přišla jsem na to, že vlastně vůbec nevím, za čím vším vlastně stojí a kolik toho za svůj život už zvládnu. Takže se dneska podíváme na jeho životopis. A mám pro vás takové překvapení, protože na další epizodu se můžete těšit už ve čtvrtek. Rozhodla jsem se totiž, že jednou dvakrát do měsíce vydám dvě epizody týdně. A protože jsem teď s připraveným materiálem docela dost napřed, tak jsem si říkala, že to tady nebudu držet nahraný tak dlouho a že to vyřeším takhle, tak snad to oceníte. Poslední věc, než začneme, tak je ta, že pokud mě ještě nesledujete na Instagramu, tak budu ráda, když začnete. Podcast tam má profil zivotopis.podcast a dávám tam většinou nápovědy, o kom bude další epizoda a podobně. No nebudu zdržovat, jdeme na to. Petr Fiala se narodil 1. září 1964 v Brně rodičům Igorovi a Zdence Fialovým. Igorův otec, Petrův dědeček, František Fiala, byl právník a jeho žena Františka byla židovka. A tak část rodiny skončila za druhé světové války v koncentračním táboře v Německu. Petrův tatínek Igor se spolu se svým bratrem Jiřím do koncentračního tábora jakožto židovští míšenci dostali také, ale až v roce 1944. Po návratu z války Petrův otec vstoupil do KSČ v domnění, že se jedná o stranu, která bude bojovat proti nacismu. Moc dlouho ale ve straně nevydržel a po potlačení maďarského povstání v roce 1956 z KSČ odešel. Do té doby přednášel na Pražské vysoké škole ekonomické a s odchodem z komunistické strany ho ale ze školy vyhodili a dokud neodešel do důchodu, tak pracoval jako dělník. Prý měl hroznou radost, když se s revolucí dožil svobody a Petrova maminka Zdenka, tak ta byla úřednice, která později byla v invalidním důchodu kvůli onemocnění rakovinou. V 80. letech během studií se zapojoval do nezávislých občanských aktivit. Například v letech 84 až 89 se účastnil takzvané podzemní univerzity. To byly bytové semináře zaměřené na politickou filozofii. Tyhle přednášky probíhaly neoficiálně, protože tehdejší režim prostě zakazoval. Petr Fiala je, byť jeho babička byla židovka, katolíkem a během 80. let se účastnil neoficiálních křesťanských aktivit v okruhu tajně vysvěceného biskupa Stanislava Krátkého. To byl kněz, který byl komunisty pronásledován a utlačován a byl významným představitelem tajné církve. Bohužel ale za komunismu musel svou víru tajit, proto navštěvoval tajnou církev. Tak se říkalo veškerému náboženství, které bylo komunismem potlačené, když to řeknu hodně polopaticky. Petr Fiala se původně chtěl stát astrofyzikem nebo dokonce divadelním režisérem. Odmala se totiž divadlu věnoval. Nakonec se rozhodnul pro studium českého jazyku a literatury a dějepisu na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity v Brně a studoval tam do roku 1988. Přibližně o rok později, těsně před sametovou revolucí, potkává Janu. Seznamují je společní kamarádi, se kterými chodili na demonstrace. A po těch demonstracích Petr Janu doprovázel domů. Vzal si na ní telefonní číslo, pozval ji na rande na procházku a tak spolu 2. prosince 1989 vyrazili na hřbitov. Asi to zní divně, ale prý nabídnul, aby s ním šla na hřbitov, protože to nestihnul na dušičky a Jana souhlasila. Během procházky jí prý dokonce nabídnul vážný vztah. Podle Jany řekl přesně, já ti tady můžu slíbit, že pokud nenarazíme na nějaké vážné překážky, chtěl bych s tebou být až do smrti. No a asi se žádné překážky nekonají a snad ani nebudou, protože letos spolu oslaví krásných 33 let vztahu a manželé jsou 30 let. Vzali se v roce 1992. Jana je profesí bioložka a pracuje na Ústavu ochrany a podpory zdraví Lékařské fakulty Masarykovy univerzity, kde je také proděkankou pro záležitosti studentů. Mají spolu 3 děti, i ty jsou očividně velice chytré po svých vzdělaných rodičích. Martin Fiala, nejstarší syn, vystudoval dějiny umění na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity. Prostřední Klára Fialová má vystudovanou fakultu lékařství také na Masarykově univerzitě a nejmladší syn Jiří Fiala studuje historii a ekonomii také na stejné univerzitě, která je s jeho rodinou spjatá. No a zpátky k Petrovi.
Po vystudování vysoké školy to neměl vůbec jednoduché. Kvůli kádrovému profilu svého otce ho prý nikdo nechtěl zaměstnat a první prací našel tak až ve Slavkově, kde ho přijal ředitel místního muzea a Petr mu je za to dodnes vděčný. Pak pracoval v Kroměříži jako historik v muzeu Kroměřížska. Po revoluci se vrátil do Brna a chvíli působil jako novinář v deníku Lidová demokracie. Tam pracoval do dubna 1990. To přešel do politického časopisu Revue Proglas, kde pracoval jako zástupce šéfredaktora. Co mě docela zaujalo, takže to, že se na vysokých školách s nástupem komunismu přestala učit politologie. A za obnovení výuky politologie na vysokých školách můžeme poděkovat právě Petru Fialovi. S obnovením mu pomáhal jeho kolega Vladimír Čermák. S ním na Masarykově univerzitě na Filozofické fakultě zakládá katedru politologie. Vedení této katedry od svého kolegy v roce 1993 dokonce převzal. V roce 1996 habilituje na Univerzitě Karlově v Praze a získává tím oprávnění učit na vysokých školách. Potom v roce 2002 je dokonce jmenován prvním profesorem pro obor politologie v České republice, ale nebudu předbíhat. V roce 1994 spolu zakládá první český odborný politologický periodikum, které se jmenuje velice originálně politologický časopis. Politologie se stala jeho primárním zaměřením. Katedru politologie vedl 10 let. V roce 1996 se 32-letý Petr stává ředitelem Mezinárodního politologického ústavu Masarykovy univerzity. V roce 2004 se stává děkanem Fakulty sociálních studií a také byl zvolen rektorem Masarykovy univerzity. Rektorem byl dvě funkční období, a to do roku 2011. V době, kdy byl vedení univerzity, tak zaznamenala škola kvantitativní i kvalitativní vzestup. Byla nejžádanější univerzitou v České republice. Měla v té době 45 000 studentů a z toho bylo 14% zahraničních studentů. Škola v době jeho rektorování přišla například s celostátním systémem na odhalování plagiátů. Také postavili nový kampus pro biomedicínské obory, který je jednou z největších staveb a jednorázových investic v oblasti vysokých škol ve střední a východní Evropě. Potom, co mu skončil rektorský mandát, tak pracoval jako prorektor pro akademické záležitosti Masarykovy univerzity a od září 2011 byl hlavním vědeckým poradcem předsedy vlády Petra Nečase. Za svou vědeckou práci byl také v roce 2011 vyznamenán zlatou plaketou prezidenta republiky. Petr se věnuje právě i vědecké práci. Jeho specializace je hlavně na srovnávací politologii a evropskou politiku. Jeho kniha Evropská unie patří ke standardním pracím v oboru a používá se i jako učebnice v Čechách i na Slovensku. A další zajímavou knihou je Politický extremismus a radikalismus v České republice, kterou napsal v roce 1996. A tahle ta kniha stála totiž v počátcích vědeckého výzkumu v této oblasti tady v Čechách. Já si myslím, že v současné době je toho materiálu až pro tady to téma. No, další jeho knihou, která dosáhla i mezinárodního ohlasu, je Katolicismus a politika, také z roku 1996, a ta se věnuje tomu, jak je politika propojená s náboženstvím. Petrova politická kariéra začala už v roce 2012, kdy byl ještě jako nestraník 2. května toho roku jmenován ministrem školství, mládeže a tělovýchovy. Petr Nečas si ho zvolil i z toho důvodu, že, jak jsem říkala, byl hlavním vědeckým poradcem jeho vlády. Já jsem četla nějaké rozhovory s ním z té doby, kdy byl ministrem a měl docela zajímavé vize a dobré nápady, ale ministerstvo přebíral v hodně špatném stavu. Já sama si pamatuju, jak jsme měli rok předtím, v roce 2011, od ministerstva školství téměř do poslední chvíle plně špatné informace, protože jsme nevěděli, jestli budeme maturovat jako po staru nebo po novu a budeme mít státní maturitu nebo ne. A tehdejší ministerstvo bylo opravdu pod velkým tlakem a dalo by se říct, že podělali, co mohli. Nicméně, byť jeho vize a nápady byly opravdu fajn a možná to školství by to uvítalo, tak bohužel Petr moc dlouho ministrem školství nebyl. V červnu 2013 na úřad vlády vtrhnul útvar pro odhalování organizovaného zločinu a zjistilo se, že Petr Nečas má pořádný průšvih. O pár dní později vláda Petra Nečase padla a to byl i konec ministrování Petra Fialy na ministerstvu školství. V politice ale zůstal. Hned na podzim 2013 poprvé kandidoval ve volbách do poslanecké sněmovny. Kandidoval za Jihomoravský kraj jako lídr ODS. Získal tehdy 9. nejvyšší počet preferenčních hlasů v celé zemi a v listopadu téhož roku se stal členem ODS a byl zvolen místopředsedou poslaneckého klubu. V lednu 2014 ho na kongresu ODS v Olomouci poprvé zvolili jako předsedu strany a zvítězil už v prvním kole. Následně tuhle tu funkci několikrát obhájil, dokonce v roce 2016 při volbě předsedy vyhrál s 93% hlasů. V roce 2017 obhájil i pozici poslance v poslanecké sněmově
sněmovně a stal se též místopředsedou poslanecké sněmovny. A jak všichni víme, na podzim 2021 kandidoval jako lídr koalice Spolu, ve které je právě jeho domovská ODS, KDU-ČSL a TOP 09. Volby vyhrály, v listopadu ho prezident Miloš Zeman jmenoval premiérem a o přibližně měsíc později, 17. prosince, byla jmenována Petrova první vláda. Jako svou první cestu premiér podniknul do rodného Brna a jako první zahraniční cestu absolvoval tradičně na Slovensko, kde se setkal s prezidentkou Čaputovou a některými členy slovenské vlády. No a pár dalších zajímavostí, které jsem našla, jako správný Moravák má rád víno a dokonce v roce 2005 byl součástí komise v soutěži českých a moravských vín TOP 77. Když se válčilo proti Islámskému státu, tak v říjnu 2015 volal po vojenské invazi pozemních vojsk západních zemí na Blízký východ. Podle něj totiž problém migrační vlny a destabilizaci Blízkého východu a severní Afriky bychom nevyřešili, pokud se nepřikročí k vojenské akci. Co ale odmítnul, tak aby se těchto bojů nějak zúčastnilo nebo podílelo a zapojovalo Rusko. Také už v roce 2016 kritizoval to, že Evropská unie má naprosto nesmyslnou migrační politiku a neměly by se v žádném případě vytvářet nějaké kvóty pro přijímání uprchlíků a hlavně by se neměli přijímat uprchlíci, kteří představují bezpečnostní riziko. Protože jak je známo, například v Německu došlo k několika teroristickým útokům, kde se teroristé infiltrovali mezi uprchlíky. Mimochodem i v současnosti, kdy čelíme obrovský vlně uprchlíků, je stále proti kvótám. Protože nepotřebujeme mít nakázáno, že máme pomáhat, ale prostě pomáháme, když je potřeba i bez kvót. Co také, díky bohu, odmítnul, tak je zapojení Ruska a Číny do stavby nového bloku jaderné elektrárny Dukovany, což je obzvlášť v této době opravdu dobré rozhodnutí a mám pocit, že výběrový řízení už v minulých dnech, možná týdnech, začalo a opravdu žádná ruská ani čínská firma se na tom podílet nesmí. Ale ne se všemi jeho názory se dá úplně souhlasit. Staví se totiž proti manželství stejného pohlaví, což je otázka v posledních letech velice palčivá. Ve své knize Od A do Z napsal, cituji: Nikdo nemůže chtít, abych věřil, že lidé stejného pohlaví mají vytvářet manželství a rodinu, která se rovná té přirozené. Jako myslím si, že pokud tenhle ten názor má, tak to neznamená, že je to konec debaty o stejnou pohlavním manželství, ale přece jenom je to asi možná v dnešní době braný jako dost kontroverzní názor. Takovou poslední věc, co tu mám napsanou, je výrok prezidenta Zemana, kdy o Fialovi v minulosti řekl, cituji: V této chvíli bych o něm řekl, že je spíše suchar než charizmatik, ale poctivý suchar je pořád lepší než charizmatik, který je lump. No a Petr ho za mě dost vtipně setřel, řekl totiž: Nebudu komentovat hospodské řeči, ať je říká kdokoliv. Řeči o charizmatu jsou komické. Mám ho na rozdávání a šetřím si ho pro své voliče. Já teda musím souhlasit, protože na dřívějších debatách a rozhovorech mě opravdu jako přišel jako suchar. Nicméně v současnosti bych řekla, že to charizma tam vážně je. A nejenom charisma, ale očividně i odvaha a celková ta retorika, se kterou přichází a vystupuje v současné těžké situaci, kdy se na Ukrajině válčí. To dokazuje i ta jeho cesta s premiérem a vicepremiérem Polska a premiérem Slovenska odjeli v půlce března do bombardovaného Kyjeva, aby vyjádřili opravdovou podporu Volodymyru Zelenskému, ukrajinskému prezidentovi. A i díky tomuto kroku se o něm začalo mluvit jako o lídrovi i ve světě. No dneska to bylo krátký, abych to tady ukončila. To právě zase trošku kratší, ale myslím, že je asi dobrý našeho prezidenta asi nechceme poznat, já si myslím, že asi si dovedeme udělat obrázek o tom, co to je za člověka, ale myslím si, že je dobrý našeho pana premiéra poznat i z druhé strany, protože si myslím, že byť na první pohled to možná nevypadá, tak má těch výsledků za sebou opravdu už dost. A já jsem vážně zvědavá, co všechno ještě dokáže po tom, co překonáme celou tuhletu válečnou politiku, co se teď musí řešit. No, necháme se překvapit, stejně jako se necháme překvapit další epizodou, to bude z minulosti, ze zahraničí. A hrozně mě to bavilo, každopádně asi jako každý téma mě baví, když mě to nebaví, tak se prostě na to téma vyprdnu a udělám jiný, ale no, jsem zvědavá, co na to řeknete a uslyšíme se teda znovu ve čtvrtek, tak se mějte krásně. A ještě jsem chtěla vlastně říct, že pokud mě budete sledovat na tom Instagramu a jestli máte nějaký tip na to, koho bych měla třeba zpracovat, já myslím, že jsem to říkala už v té minulý epizodě, ale jestli máte tip na to, koho bych měla zpracovat, tak mi to určitě dejte na tom Instagramu vědět do zprávy nebo do komentáře. No tak se mějte krásně a ve čtvrtek, ahoj!
Ve slušnosti vidím sílu a hrdě se k tomu hlásím. A i když je v tom někdy i jistá míra pokrytectví, vždy je lepší se ovládnout a chovat se k druhým s přiměřenou úctou a zdvořilostí. Petr Fiala.